Ahoj, zdravíme vás u dalšího dílu Instagram podcastu. Dnes se podíváme na případ z 90. let a to konkrétně na vraha Ladislava Winklbauera. Ten se počínou před policií skrýval dlouhých 216 dnů, než ho zadrželi turisté ze Spojených států. Vladislav Winkelbauer se narodil 23. června roku 1959 ve Valticích na Moravě. Podle učitelů měl už v dětství sklony k výbuchu vzteků, byl velmi nevyrovnaný a často měl pocit, že se stal obětí něčí křivdy. Do vězení se Winkelbauer dostal už v roce 1984, kdy mu tedy bylo 25 let a to za krádež auta. Po propuštění se mu v roce 1988 podařilo dostat i s jeho přítelkyní do západního Německa díky padělanému pasu. Tam ale nezůstal a po sametové revoluci se v roce 1989 vrátil zpět do Čech, kde měl velké plány. S kamarádem Petrem Plívou společně na Karlovarsku rozdělili takový menší biznis. Nejprve se v roce 1991 rozhodli koupit továrnu na zpracování dřeva, kde vyráběli zprvu hračky, pak se ale ve výrobě trochu víc přeorientovali a začali vyrábět rakve. Dařilo se jim natolik, že nakupovali další domy, penziony nebo i restaurace. Podnikání dlouholetých kamarádů začalo mít ale počase trhliny a Bauer se s Plívou začal hádat. Jejich neschody se vystupňovaly natolik, že se jejich spolupráce začala naprosto hroutit. Rozpory mezi nimi vyeskalovaly dokonce do takového bodu, že Winklebauer skončil ve vyšetřovací vazbě. Obžaloba ho tehdy vyněla z toho, že svého kamaráda a obchodního partnera vydírá. Winklebauer měl dokonce autem najíždět do auta plívy a měl údajně vyhrožovat plývově matce, že ji podřízne. Winklebauer byl nakonec z vazby propuštěn. Tím ale příběh s kamarádem Plývou úplně nekončí. Winklebauer společně se známým, kterému budeme říkat Petr B., vylákal Plývu do Polska pod záminkou obchodu se zlatem. V Polsku ale měli oba muži Plývu vydírat a donutit ho k podepsání listiny o vzájemném vyrovnání. Jenže i Petr B. se s Winklebauerem časem rozhádal. Tou dobou Winklebauer přemýšlel nad tím, že tedy Petr B. a Winklebauer bývala přítelkyně Jolana o jeho nekalých praktikách vědí víc, než by chtěl a rozhodl se tak, že si jich obou musí nějak zbavit. Tedy toho Petra a ty bývalý přítelkyně zároveň. Přesně tak. Winklebauer si to dokonale promyslel. 20. června roku 1994 se Winklbauer společně s dalším kamarádem, a to Ivanem Zerzáněm, vydali na Slovensku. V druhém voze tedy jel již zmiňovaný Petr B. a jeho bývalá přítelkyně Jolana K. Ani jeden z nich ale netušil, že v jejich voze je připravená nálož Semtexu. To je víceúčelová plastická trhavina, která při svém výbuchu může mít až fatální následky a to se taky bohužel stalo. Winklebauer sjel z dálnice D1 směrem na Brno, na Benešovsku, na obec Týnec. Petr B. a Jolana K. v druhém voze, tak ty tedy jeli za ním v druhém voze a překvapilo je to. Nicméně jeli za ním, protože si zjevně mysleli, že Bauer chce udělat třeba nějakou přestávku nebo prostě zastavit z nějakého důvodu. To ale Winklebauer v plánu neměl. Nálož jsem Texu v druhém autě na dálku odpálil. Výbuch Petra B. i Winklebauerovu bývalou přítelkyně na místě usmrtilo. Poté se Winklebauer spolu se Zrzáním vrátili zpět do Prahy a měli dojem, že mají vyhráno a hotovo. Zhruba dva měsíce po vraždě, tedy v říjnu roku 1994, je ale zatkli policisté, když oba muže kontrolovali během náhodné dopravní hlídky. Winklebauer svou vinu neustále popíral a vyšetřování tak bylo velmi zlouhavé. Zerzáň zase tvrdil, že všechno udělal jen Winklebauer a on s tím nemá nic společného, ale pak Zerzáň svůj výpověď zase několikrát změnil, takže... Takže oni vlastně už byli jakoby hledaný pro... Uh, nebo byli už podezřelí z té vraždy teda těch, uh, toho Petra i jo, tý, A ho, oni je zastavili během tedy náhodné, náhodné, jo, náhodné jo. prohlídky. Nakonec se Winklebauer ale přece jen přiznal. Řekl, že o Semtexu věděl, ale výbuch v tom voze byl tedy podle něj jen nešťastná náhoda. A tehdy dokonce vznikl i takový spolek lidí nebo komunita lidí, kteří věřili v jeho nevinu, stejně jako Winklebauer, který svou vinu popíral. A dlouho byl Winklebauer těmi lidmi označován jako oběť justičního omylu a on sám i tak o sobě dlouho, dlouho mluvil. A jako když to byla nešťastná náhoda, proč ten text tam teda dával? Jakože těžko říct, jo. Winkelbauer byl umístěn ve vazební věznici na pražské pankráci. V srpnu roku 1995 proběhlo čtení spisu před tím, než mohl být teda obžalován. Tady jen pro zajímavost, ten spis měl okolo 1300 stran a jeho čtení tak probíhalo dlouhé tři dny. První dva dny probíhaly na pankráci, ten třetí si ale Winkelbauer vynutil, že chce být převezen do kanceláře vyšetřovatele v Bartolomějské ulici, protože se prý dle jeho slov nemůže ve vazbě soustředit. Ve čtvrtek 3. srpna roku 1995 tak přijela do vazební věznice dvoučlenná policejní hlídka, která měla Winklbauera převést na požadované místo. Nikdo ale netušil, že si sebou muž s vězením propašoval ručně vypilovaný klíč k poutům, který mu vyrobil mladší spoluvězeň. Když tedy onoho dne eskorta Winklbauera převážela z Bartolomějské ulice zpět vlastně na, do té vazební věznice, tak se Bauer rozhodl pro to, co už dlouho plánoval, a sice pro útěk. Jeden z policistů ve voze porušil předpis daný zákonem a místo toho, aby při převozu seděl vedle vězně, sedl si na sedadlo spolujezce a Bauer tak zůstal sedět vzadu sám. Na noselském mostě začal eskortě tvrdit, že má u sebe výbušninu a ať se s autem otočí a jedou za město ta výbušněná, teda ve skutečnosti byl tabák ovázaný drátem. Ale to samozřejmě jakoby, policisté jako nemohli vědět, že Tehdy se i tvrdilo, že Bauer vytáhl na policisty vlastní zbraň, to ale vězeňská stráž důrazně odmítla. Podle ní u sebe rozhodně zbraně neměl v momentě, kdy teda opouštěl věznici a navíc v Bartolomějské ulici byl prý neustále pod dohledem. Vyšetřovatel Stanislav Plocek před časem pro i dnes uvedl, že Winkelbauer si opravdu nemohl zbraň obstarat a v kanceláři vyšetřovatele v Bartolomějské ulici byl hlídán. Ve sdělovacích prostředcích se objevily informace, že zbraň, kterou ohrožoval policisty při eskortě, si Winklebauer vzal na záchodě v Bartolomějské. K tomu mohu jen říct, že jsem po každé obviněného doprovázel na WC osobně. Policisté mu nasazovali pouta přede mnou a nezaregistrovali jsem, že by byl ozbrojen. Vraťme se tedy zpět do toho auta. Asi nejpravděpodobnější verzí se jeví to, že Winklbauer odzbrojil jednoho ze dvou policistů přímo ve voze. Pak policisty přinutil, aby ho okamžitě odvezli k letišti Točná na kraji Prahy. Tam eskortu Winklbauer připoutal ke stromu, odzbrojil je a vzal si i služební průkaz jednoho z nich. Nasedl do jejich černé služební volhy a odjel. Dvojnásobný vrah byl tedy na svobodě. Ukradené policejní auto, kterým byl předchozí hodné Winkelbauer převážen, se našlo hned druhý den, a to v Radlické ulici v Praze 5. Dodnes ale zůstává trošku záhadou, jak se těm dvěma policistům podařilo dostat spout a jak se následně zavolali pomoc, nicméně nějakým způsobem se jim to tady podařilo. Po útěku vězně tehdejší policejní velitel rozpustil středočeskou policejní eskortu a její členové byly zařazeni do základních útvarů v kraji. Velitel eskorty Jaroslav Z. byl okamžitě propuštěn a trestně stíhán a to tedy konkrétně za to, že porušil pracovní nařízení a seděl vepředu, tedy nikoli vzadu vedle toho převáženého vězně. Sud mu uložil podmínku a řidič eskorty byl postaven mimo službu. Vraťme se ale zpátky k Winklebauerovi. Začátkem srpna roku 1995 se po něm rozjela velká pátrací akce, ale mělo to takový poměrně velký háček. Celé pátrání totiž komplikovala skutečnost, že se 5. srpna v Praze uskutečnil na Strhovském stadionu koncert kapely Rolling Stones. Do města se tak stížděli fanoušci z celé republiky, ale i ze zahraničí. Na tu akci dorazilo neuvěřitelných 130 tisíc lidí, takže celá Praha prostě byla. Plná lidí, kteří tam jinde nejsou. A koncert je tedy celý Strahov a přilehlé části hlídala stovka policistů. A nebyl tak dostatek policistů, kteří by mohli pátrat současně po uniklém Winklebauerovi. Policie nakonec musela v Praze zatarasit dokonce některé ulice, kolabovala doprava a kriminalisté také přistoupili ke zpřísnění kontrol na hranicích, protože měli strach, že by se Winklebauer mohlo podařit vlastně nějakým, nějakým vozem nebo nějakým spojem uniknout za hranice a pak by jeho dopadení tedy mohlo být mnohem náročnější. Bůh ví, jestli by se to vůbec povedlo, kdyby tedy jemu se podařilo překročit hranice. Podle výpovědi jednoho z tehdejších policistů měla policie rozkaz, že kdokoliv Winklebauera najde, má ho rovnou zastřelit. V roce 1995 vznikl dokonce i speciální tým, jehož úkolem bylo Winklebauera dopadnout. To se ale dlouhé týdny nedařilo. Policisté prosili o pomoc i Interpol, ani ten ale Winklebauera nedokázal vypátrat. Na konci srpna zveřejnila televize premiéra, která tedy dnes již neexistuje, zprávu, že Winklebauer zřejmě po smrti, Tudle dost možná falešnou zprávu tehdy uh, mohl do oběhu pustit i sám Winklbauer, protože tím možná chtěl i tu policii trochu zmást nebo odvést prostě na jinou stopu, aby, aby, ho, aby ho nenašli nebo pátrání ještě více zkomplikovalo. Objevil se dokonce i anonymní dopis, uh, kde tedy ten pisatel psal, že se Winklbauera mrtvola nachází v lese u Gdyně v západních Čechách, ani to se ale nepodařilo potvrdit a hledaný dvojnásobný vrah byl tedy stále na útěku. Trvalo neuvěřitelných 216 dní, než na sebe Winklebauer upozornil sám. Tady jenom malá odbočka, každý asi slyšel o slavném útěku z vězení řího Kainka v roce 2000, kdy se Kainek přes 40 dní skrýval před policií. Tak Winklebauer to posunul na mnohem větší kalibr a, jak už jsme řekli, tak před policií se skrýval 216 dní. Promyšlené to měl celkem dobře. Aby na něj policie nepřišla, změnila razantně svůj vzhled. Obarvil se na blond, začal nosit brýle. A také si uřízl bříška prstů, aby ho nemohli poznat podle otisků. To je docela jako mazaný to, to je docela ale, ale, ale docela al... bolestivé. Hmm. Kromě toho ale Winkel Bauer celkem běžně navštěvoval pražské podniky a divadla, konkrétně bar divadla na zábradlí. Tam měl navíc docela dost často popíjet s herci, kteří ani netušili, že se kamarádí s dvojnásobným vrahem. Jak je ale, nebo jak by se už asi dalo čekat, tak postupem několika měsíců začal být Winklebauer docela paranoidní a bál se, že je na každém rohu policie, která ho zadrží. Večer 6. března 1996 přišel Winklebauer jako klasický den do baru divadla na zábradlí. Byl zřejmě pod vlivem drog a měl svou další utkvělou představu, že po něm policie jde. Jeden z herců divadla mu proto zavolal na jeho žádost taxík. Než do taxíku ale nastoupil, začal Winklbauer nožem ohrožovat jednu z procházejících dívek a měl v plánu ji použít jako rukojmí. Taxikář se vlastně s Winklbauerem začal prát. Během toho projela kolem policejní hlídka a když si jí muž všiml, dal se na útěk. Policie se ho samozřejmě všimla že jo, a vydala se za ním. Před nedalekou vinárnou narazil uprchlý vězeň na tehdejšího redaktora ČTK Bartáčka s jeho přítelkyní. Winklebauer oba ohrožoval pistolí a novináře nutil, aby mu zastavil taxík. Uh, logicky ale taxikáři uh, jako ujeli, když viděli, že má Winklebauer u sebe zbraň. A chtěl se předtím vzít tu ženu jako rukojmí. No, jasně. Asi ho nebudeš úplně do auta. Bartáčkovou ženu Winklebauer nutil k tomu, aby s ním šla do domu, tam mu ale důrazně oznámila, že s ním nikam nepůjde a vysmekla se mu. Novináři následně popadlo kolem ramen a začali odcházet. Bartáček později uvedl, že na něj sice policie křič ať se dají okamžitě na útěk. Partneři ale nechtěli násilníka provokovat nějakými jako prudkými pohyby, protože přeci jenom měla u sebe jako zbraň a nevěděli, co, co ho jako v tu chvíli napadne. Že? A už tak ho asi možná ta žena jako vyprovokovala tím, že s ním tři do toho domu nepůjde a vysmekla se mu, hmm. tak možná ještě kdyby před ním začali utíkat, tak by po nich třeba fakt začal střílet. Winklebauer mezi tím teda zaběhl do jednoho z přilehlých domů, kde se chtěl schovat před policií, která mu už v ten moment vlastně byla v patách. V domě vykopl dveře jednoho z bytů. Tam se nacházel teprve 16 let a jeho dva američtí přátelé, kteří přijeli za rodinou na návštěvu. Byla noc a mladíci spali, ale samozřejmě v momentě, kdy jim Winklebauer vykopl dveře, se okamžitě zbudili a spichali do chodby, aby zjistili, co se děje. Jeden z američanů médiím později přiblížil, jak to v bytě probíhalo. U dveří stál značně nervózní muž, který na mě namířil pistoli. Pak začal něco křičet, jenže já neumím česky. Chytil mě za tričko a začal se mnou smíkat. Winklebauer mladíky nutil, aby prošli celý byt a hledali policii, která je podle něj v bytě někde schovaná a chce ho zastřelit. Winklebauer byl natolik paranoidní, že museli chlapci třeba odsunout lednici nebo otvírat skříně, jestli tam náhodou není schovaný někdo od policie. Jako jestli... Jakože za lednicí. No nebo v nějakém šuplíku, že by tam ležel policajt a hledal Winklebauera, který tam zjevně vůbec nebydlí, ale čirou náhodou by to mohl být. No, uh, celý incident nakonec skončil jak v akčním filmu. Jeden z Američanů nakonec na kamaráda vykřikl, aby Winkelbauera srazil na zem. Tento skutečně dokázal a trojici se podařilo vlastně nebezpečného vězně odzbrojit. Byl silnější, než vypadal, ale podařilo se nám ho povolit na zem. Pak ho Don udeřil plochou stranou zbraně do spánku. Chtěli jsme ho omráčit, ale nepodařilo se nám to. Až do příchodu policie jsme na něm seděli. Přitom bylo všude hodně krve byl zraněný na hlavě a na ruce, ve které předtím držel zbraň. Ve zmatku vylezl oknem na povlač a od sousedů zavolal policii. Zraněného Winklebauera převezli záchranáři do nemocnice. Až tam mohla ale policie prokoukla a zjistila, že se Američanům podařilo zadržet a spacifikovat jednoho z nejhledanějších vězňů v té době. Následujícího dne, tedy 7. března roku 1996, uspořádala policie konferenci, na které bylo vyznamenáno několik policistů. Jí zmíněný redaktor ČTK Bartáček, kterého tedy spolu s přítelkyní Winklbauer také ohrožoval, ale později do médií uvedl, že moc netuší, jestli je policii za co chválit. On se tedy s tou partnerkou pohyboval v okolí domu, kam tedy ten Bauer vběhl. Podle Bartáčka byla policejní hlídka, která partnery, američany a toho Roberta vezla k výslechu, tak byla značně zmatená. Nemohla prý najít služebnu, navíc nikdo z policistů tehdy neuměl anglicky a američanům tak všechno musel překládat novinář právě s jeho přítelkyní, což nepůsobí asi úplně profesionálně. Tak, což i posledce tedy potvrdili ti američani a byli z toho chování policie poměrně šokováni. Týden po Winklbaueru a dopadení poděkoval policejní prezident také 16-letému studentovi Dopravní průmyslové školy Robertovi a přidal mu pamětní plaketu a hodinky. Američanům, kteří pachatele zadrželi a tedy už se poté vrátili do, do rodné vlasti, tak poslal pražský policejní ředitel písemné poděkování a věcné dary. Myslíš, že bylo uh, v angličtině? Uh, to nevím, ale přijde mi to takový, jako děkujeme, posíláme klíčenku. <laughs> Jakože zadrželi jste nejhledanější vězdě, který jsme tady, tady hledali prostě přes půl roku. Dobu. A, tady a tady máte, máte poděk poděkování a hrneček policejčera. <laughs> <laughs> Na tím to samozřejmě nechce, nechceme jako spochybňovat, mě to přišlo jenom uh, takový usměvný ze strany hmm. té policie. Uh, asi čekáte, že už budeme mluvit o soudním procesu, ale ještě stále ne. Bauer uh, se totiž z vězení pokusil utéct ještě jednou a to 30. října roku 1996. Neměl docela výdrž, co? Jo, no. Myslím, že to bylo takové jeho životní poslání, prostě utíkat z Krymu. Asi jo, no, asi ho to bavilo. Pomocí ulomené nohy od stolu a vzpěry od umyvadla se s dalšími dvěma spoluvězni proboural otvor z cely, kterým se následně všichni protáhli ven. E, nicméně asi k jejich neštěstí, řekněme, tak se jim podařilo dostat na střechu budovy, odkud ale už úplně nemohli dál a zůstali uvězněni na té střeše. Dozorci na jejich zmizení přišli až za dvě hodiny při raním budíčku, kdy tedy obcházeli tu věznici a budili všechny vězně. Jeden z policistů později pro server i dnes popsal, jak tehdy celá situace proběhla. Winkelbauer stál na střeše a křičel, že máme zavolat jeho obhájce a hlavně novináře. Obhájce mu sehnali, ale novináře nevolali. Winkelbauer se nakonec stejně spokojil jen s advokátem. Když přišel, všichni tři muži slezli zpátky dírou, kterou předtím udělali. Pak se bez odporu vzdali. Ani to, ale Winklebauer nestačilo a měl prohlásit, že se o útěk tedy pokusí znovu, takže by to bylo teoreticky už po třetí, kdyby se mu to povedlo, ale pankrátská věznice tedy přistoupila k tomu, že ho přesunula do speciální cely, aby se už podobný incident nemohl opakovat. Nyní už přistoupíme teda k soudu s Winklebauerem, který začal v roce 1996. Winklebauer se vraždám nikdy nepřiznal, Tvrdil, že na místě činu vůbec nebyl. Výbuch auta podle něho připravil jeho tehdejší kamarád Petr, aby se pomstil Plívovi za podané trestní oznámení. Tady byl jenom problém v tom, že to trestní oznámení teda na toho Petra a Winkelbauera Plíva podal až po té, co jej přinutili podepsat ty dokumenty o vyrovnání v Polsku. Takže to tam prostě jako časově nesedělo. A navíc proč by si, proč by si ten Petr dával vlastně výbušněnu do vlastního do auta. Během procesu obžalovaný svou výpověď změnil a pro změnu tvrdil, že nálož sem textu vybuchla nešťastnou náhodou. 30. prosince 1996 mu soud pravomocně uložil souhrný 23-letý trest za vraždu dvou lidí, pokus o vydírání, poškozování cizí věci, padělání a pozměňování veřejných listin a nedovoleného odzbrojování. Winklebauer si však následně podal dovolání, Trest mu pak v březnu 1997 definitivně potvrdil Nejvyšší soud. Za svůj útěk Winklbauer nakonec potrestán nebyl. Soudkyně zastavila stíhání poté, co byl Winklbauer odsouzen k 23-letému trestu. V roce 2007 podal Winklbauer návrh na obnovu řízení s tím, že se objevily nové důkazy, soudu dříve neznámé, avšak jeho žádost mu soud zamítl. Z vězení byl Winklbauer podle serveru odsouzení podmínečně propuštěn na zkušební sedmiletou lhutu a to 12. února roku 2013 a to po 18 letech z původních 23. Na jeho osobu byly v tomto případě vypracovány celkem tři znalecké posudky z oboru psychologie a psychiatrie. V nich se znalci shodli, že Winklbauer už není pro společnost nebezpečný a trestem došlo k jeho nápravě. Změnil si jméno, vrátil se za přítelkyní do Prahy, počas se ale rozešli a Bauer zmizel neznámo kam. Podle zmíněného serveru odsouzení, kde se autorka zaobírá příběhy odsouzených vězňů a přináší s nimi rozhovory, měl Ladislav Bauer v roce 2021 spáchat sebevraždu.